Dámy a pánové, naším dalším hostem je Daniel Fiala. Daniel Fiala. Ano. Můžu vám tady předat dáreček na začátek? Ano, děkuju. Já mám pro vás dobrou zprávu. Jo. Jste tu mluvil na začátku o potenci. Ano, ano. A tenhle ten výrobek obsahuje houbu cordyceps. Čili jsme z nejhoršího venku. Ano. Já bych jenom chtěl říct Petrovi Švancarovi, který ho zajímá, co s tím dělám, i když je mu do toho hovno. Že děkuju a rád si to vezmu. A možná vám někdy ukážu, co s tím vším dělám. Tak nám to prozraďte, prosím vás. Ne, teďko ne, a třeba přijde den, kdy vám spadnou vlasy a já vám to všechno. Ale zatím si to všechno skladuju. Ne. Já jsem myslel, že o to je jedno, no. Dobře. Já bych chtěl říct, že Daniel Fiala, musíme říct, že tady byla Anife nedávno, že jo? A Anife nám doporučila vás jako hosta, protože ona vám s tím nějak dělá propagandu, nebo co? Anička má ráda zdravý styl. Zdravý životní styl. No to já taky, no. Je velmi hezká, hrozně ukecená teda. My jsme ji tady měli nedávno. Já vím, já vím. Si ten pořad vzala. Já říkám, že Aničky, Aničky balkánský styl dokáže zastavit jenom fotografie. Ona furt mluví. Ano, ano. Non-stop. To, což je u ní výhoda, že pořád víte, kde je. Ale jenom se chtěl se zeptat. A vy jste říkal, že tady je na potenci co? Je to houba cordyceps. Cože? Houba cordyceps. Kondyceps? Cordyceps. Kondyceps? Jako kordy, kordy. Cordyceps. Tak, tak, tak. A je to houba, která pozbuzuje libido. Prosím vás, až takhle, jo. Ona která, tahle jako nebo tahle? Afrodiziakum teda i. Tahle? Tak, zvyšuje energii, takže... Čili... Stačí, když se dáte jednu žičku denně. Je to v medu, je to, v medu. Je to i dobrý. To on nepotřebuje. To ne. Taky jde o to, aby to neskončilo, že budu doma řechtat, ale. Čili tohle si dám lžičku denně. Tak, ale pozor, je tam ještě houba rejši, znáte? Po rejši to jsou rejši. Číny nebo co, že jo? Bo víte, co jsou dřevokazní houby? Dřevokazní to vím, no to jsou ty... Chodíte do lesa? Choraše nebo... a takový a... No, tak dřevokazní to už v tom názvu je jasný, co to je za houby. To jsou ty klobouky, co rostou na stromech, no. Si to znáte. Choroše. Choroše, ano. Uh-huh. Ano, ano. Tak říká se taky Brně choroš? Říká se jasně. Taky choroš. No. Tak jenom choroš. Bacha na to, bylo to jasně řečený, je to na to, jo? Mě to vůbec nezajímá. No a dál, takže v tom jsou, jste říkal, jaká houba? Je tam asi 7 dřevokazných hub. Dřevokazní hub, čili když to dám do Almary, tak mě to sežere možná. Je to čínská medicína, takže se nemusíte mít strach. Je to dovezený z Číny, ty houby. No tak to mám strach, o to věc. To je přímo z Wuhanu, ne? To tam není. Jo, netopír, vole. Ne, tak mě to, no, že to je z Číny neuklidní, jako. No tak ono to vychází, že jo, z čínské medicíny a tahle to ta je. Má tradici 40 let, že jo, čínská medicína. Já vím, a tam nezjistíte, kolik mrtvých tam na to padlo, jako. On jich je tolik, že se to ztratí. To je pravda. No a tady je extrakt z hub v hořké čokoládě bez laktózy. Bez laktózy to je taky dneska hit. Všechno bez laktózy. Tohle je v případě, že byste měl alergii na včelí výrobky. Na včelí výrobky. Tak. Jo, čili já si dám tohle, když mě potom bude blbý, jak to dám tohle. No, kdybyste třeba nemohl med, tak můžete vyzkoušet i čokoládu. Dobře, a tak tohle je v medu dřevokazní houby. A jak jste na to přišel, že to na tohle všechno je? No, je zatím takový smutný příběh trošičku. Ale to začíná blbě teda. Někdo si dal lžičku a umřel, jo? Ne. Já jsem přišel před 5 lety no, na rodiny. Budu mít dárky asi. Na vážnou nemoc a já jsem potkal člověka, který, Slovák to byl, který sám sebe vyléčil z rakoviny pomocí dřevokazných hub. Jste to zkusil?
Ne, tak počkejte, a vy to prodáváte, takže to musí být zkontrolovaný, jestli to nezabije, ne? Máme to zkontrolovaný státním zdravotním ústavem. Jo, to znamená, že to nezabije. Nemusíte mít strach, že by tam byla nějaká houba, která by vám ublížila. Je tam napsané, co tam všechno je? Jo. No, to tam tak musí být, já to vím, já to totiž takhle jako amatér kontroluju. My to máme i lžičku toho. Co máte? Lžičku. No, lžičku. Já mám doma jednu lžičku. Můžete rovnou ochutnat. Neříkej mu, odkaď seš, vole. To poznám takhle. Já jsem z Budějic. Já to poznám. Jo? Budějic. Jsi z Budějic. No. Já taky. No, taky. No, tak tu máme jenom jednoho Brňáka, no. Ale... Tak tohle je ten výrobek, jo? Extrakt zub. Tak. A tady je popsaný, co tam je. Med. A teď jsou tam tyhle ty, ježišmarja. Korálovec ježatý, housenice čínská, to nezní dobře. Housenice čínská. To je taky dobrá houba. Já si neumím představit, že bych něco přečet, aby byste řekl, to je na hovno. Ale je tam i houba rejši a houba rejši, rejši se značuje tím, že houba dlouhové kosti, jo. A už kdysi hodně dávno se říkalo, že kdo užíval tuto houbu, tak se déle dožíval. Jo. Co to znamená? Říkal se tomu i císařská houba. Bylo 58, ne? Tak ono ve starověku se nevědělo, jak to přesně funguje, ale vědělo se, ten, kdo tu houbu užíval, tak se déle dožil. No, a takže není, je to houba dlouhověkosti. Není určeno pro děti, těhotné a kojící ženy. Nenahrazuje pestrou stravu, podívejme. Tak to jsou takové základní věty, co tam musíme mít právě díky nařízení Evropské unie. No, uchovávejte mimo dosah dětí. Nepřekračujte denní dávkování. Co by se stalo, kdybych to překročil? Právě, že ty houby mají tu výhodu, že... On něco, jak on vyprávěl survivala, ne? Nedá se předávkovat. No, takže obvyklá dávka je kolik? Lžička denně. Malá lžička. Mm. Ta je tady k tomu, jo? Jo, jo. Doufám teda. Jo, je dřevěná, protože do medu by neměl se dávat kov, že jo? Ne, nesmí se dávat kov, jo, že to jako reaguje. No. To jsem taky čet někde, no. Já to znám a brutálně to pomáhá lidem. Jako fakt hodně. Je to pecka. On to tady nemůže moc říct, tak já to říkám za něj. Jo. Vy jste se někdy viděli předtím? Viděli jste. Čili jedete na půl, jako. On je podezřelý, jak vy se dobře znáte, hele. No ne, tak to je fakt dobrá věc a on se to snaží tady jako... Já vím, fakt... ale odkud vy se znáte, vy dva? Tady ze šatny. Vole, ze Včelína, vole. Začalo tím, že tady Anife nám řekla, že musíme Daniela vzít, že tady máme samý blbý hosty, tak ať vezmeme pořádný, jo? To řekla, jo? No. Ano. Řekla. No a tak jsme vzali jí teda a pak i tady Daniela, aby jsme to vylepšili, ale to vypadá, že se znáte ještě před tou šatnou. Ne, ne, ne. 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 A to vy jste tak rychle přistoupil na to, že to je výborný, jo? Já to znám. Já jsem to potom už jakoby slyšel a pozor, budete se divit, velmi známé osobnosti v Česku, úplně ty nejvyšší třeba, to znamená, třeba. Tak co? Tak to chcou a berou to. Chcou to, jo, berou. No, berou to, no. A jíjou to? Jíjo. Jíjo. No to v případě hej ho teda. Jíjo. Petr myslí asi Miloše Zemana. Pana prezidenta třeba. On to neukazoval takovým velmi decentním gestem. Minulý týden... Miloša, ne? ...posvětil svoji novou knihu. Počkej, nepovedeme tady tři rozhovory, jako. Já jsem chytil Fialu a vy si tam jedete svoje, jako. Neříkejte Fialu, říkejte Daniela radši. Dobře, tak Daniela, no, tak já jsem chtěl vám jaksi dát tu čest, že si vaše jméno pamatuju, což trvá tak minutu vždycky. Ne, ale tak co jste chtěl říct? Ne, že myslel Miloše Zemana, který posvětil minulý týden knihu a on teda taky užívá tady ty medy. Jak dlouho? Potom... Tak se to vysvětlilo, ty! Já si jdu mejt ruce, ale...
Tady mám vodu po kytkách. To je hrozný. To bylo předtím, než šel do té nemocnice. A potom to bylo. Jakmile to jede přes Miloše Zemana, tak tuhle kůru vyscháním. Já ti chtěl pomoct, ty vole. Ne, ale... Promiň, to až čili... potom, co se vrátil z té nemocnice, tak jsme se potkali. To nebylo těma medama, že by šel do nemocnice, že by se mu jako... No, ne, on to tři roky šťastně užíval a najednou... Akorát máme ještě jeden produkt, tady to jsou houby. Ještě děláme bylinkovej med. A to jako chtěl víc, protože z toho se vyrábí becherovka, říkal. A tam je dokonce, to mám taky pro vás tady potom, tam je peliněk. Díky, díky. Tam je extrakt z peliňku a peliněk, z toho se dělá absint, že jo? A ve větších dávkách ten med může být halucinogenní. Někdo to třeba vyhledává. Já myslím, že vy byste byl schopný oddělat kde koho. Ne, já mám... A nenápadně. Já mám fakt skvělý reference. On si dal choroša a byl mrtvej, no. No takhle to zní hrozně. Já jsem pochopil, proč Miloš Zeman objímal ty stromy, teď jsem to... On tam je tvý choroše. No. Nevím, jestli mu to pomohlo. To chce čas ještě, tak on to teprve užívá. To chce čas, to je ono. Ještě počkáme a uvidíme. Já doufám, že teda se mu nic nestane teda. Já taky a kdyby se stalo, tak jdeme oba vypovídat, to je jasné. Daniel Fiala! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle bez zábradlí nebo u televizních obrazovek, ale teď poprosím Báru Hrzánovou a Antonína, aby zaspívali píseň Čokoláda s kapelou Kondurango. Čoko, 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 čokoláda stéká, horká, samba mě sléká. Čoko, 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 čokoláda stéká, horká, samba mě sléká. Když horká čokoláda stéká, samba mě sléká a dohasí na den. Pod horkou kůží dech, kůží se sténá. Sladší než mango jsou jen rty mé. Sladší než mango jsou jen rty mé. Sladší než mango jsou jen rty mé. Čoko, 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 čokoláda stéká. Horká, samba mě sléká. Čoko, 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 čokoláda stéká. Horká, samba mě sléká. Když horká čokoláda stéká, samba mě sléká a hříchem ploktá noc. Kakao kůže a ve vlasech růže, kousej mě do krku, než řeknu dost. Kousej mě do krku, než řeknu dost. Kousej mě do krku, než řeknu. Samba mě sléká a na proseku tma.
Hyeny kvíli jsou ochočený chvíli, než skočí první jsem na do smrti tvá. Než skočí první jsem na do smrti tvá. Než skočí první jsem na do smrti.